Tak vás vítám u pátečního dílu Cvičte s námi doma. Dneska si dáme trošku do těla, pojedem kruháček. Tabátu, dá se říct tabáta, pojedeme ale každý cvik jiný. Bude to 8 cviků po 20 vteřinách s 10 vteřinovou pauzou. Dneska si to otočíme, nezačneme mobilitou, aby jsme nebyli úplně strašně zadejchaný, začneme se zahřívat a potom dáme tu mobilitu a potom se zase budeme zadejchávat a zahřívat a vůbec. První věc budou 20 vteřin, jak si najedem ty dvacítky, budou boxerský běh a potom otvírání hrudníku. Jo? Jdeme kolena vysoký, rovný záda. 3, 2, 1, super. Postavíme se rovně, přepažíme, to se myslím, že to přepažíme a jdeme hop. 1, 2 a do 10. Skvělý. Vyklepem ruce. Teď budeme takhle zakopávat. Jo, paty v zadku. A k tomu kopnout si vlastně nohou do ruky. Jo, kde má jako mobilitu. Aspoň zvedne nohu, abyste tady protáhli trošku zadní stejnka. Spé. Tak, můžem, zakopáváme. Ze strany, tažení břicho, jsme rovně. 4, 3, 2, 1. Dobrý. 5, 1, 5, 2. Jo, na střídačku. Hop. Druhou, zkusíme to střídat, jestli se trefíte. Saky budu snažit. Hop. Hop, hop, jo, dýcháme, sklidníme se a půjdeme. Další cvik, bruslař nebo skákání z nohy na nohu, jo. Kdo nemůže, tak klidně takhle jenom překračuje, jo. To opět zařátí, tak jsme, jdeme na to. Pokrčený na tu stranu. 20, hop, hop, vtažený břicho, podskok, podskok, jo, hop. A nebo jeden prostě tak. 1, 2, 1, 2, dobrý. Tak, jste tak zadychaný, to ještě přijde, tak všechno. Dneska je to trošku náročnější, ale neodcházejte ti, co na tom jste zase tak dobře, ukážu vám jednodušší varianty. K tomu máme, k tomu bruslaři, budeme dávat výpady stranou s tím, že budeme střídat strany, odskočím, odkročím. Nohy k sobě, od sebe, rovný záda, 1 a 2. Ukážu ze strany, abyste tam byli rovně, hop, přikročím, hop, přikročím, kdo nemůže, jenom aspoň tak, vystrčí zadeček, jo, tažení břicho a snaží se zvednout pata, zadek. Jo, máme, to opět nepočítám, že to nestíhám. Máme hotovo, tak jsme se trošku zahřáli, tak on trošku zmobilizujeme. První věc budou kotníky, potažmo lítka. Postavíme se, špičky směřují rovně a dáme nějakých 5, 10 výponu lítkovejch. Jo, špičky rovně, nožičky skoro u sebe. Jo, a bry. Můžeme dát i špičky ven. 3, je to zrychlím, 4, 5, 6. Ještě to není posilování, to je protahování. Super, můžeme špičky k sobě. Hop, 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 hop. Aký 3, 2 a 1. Super. Další věc, malinko s aktivem pršek. Takže postavíme se rovně, možná střední trapez, a budeme jenom takhle dávat dlaně od sebe. Ne jako já to mám špatný rameno. Jo, jak, aspoň jako já tou levou rukou. Bezva. Pokračujeme mobilitou.
stoupneme si poměrně na široko, předkloníme, protahujeme stringy, cítíme a takhle pomalu ťapeme rukama na zem do kliku. Nohy dáme k sobě, roztáhneme dlaně a snažíme se překlopit jedna noha, druhá noha. Super. Pažíme ruce, protočíme nad zadek, to už jsme taky dělali, vrátíme zpátky. Pojedu to hodně pomalu, abyste stíhali. Dlaně opřeme o podlahu, pod ramena, trneme se do kliku a z vnější nohy levá noha výpad, pravá dlaně na podlaze a vytočíme s výdechem. Super, vrátíme nožičku, pravá noha, šlápneme si na ruku jako já. A druhá, to je úplně normální, takže ještě spletete, nic se neděje. Hop, zpátky. Tohle roztáhneme nohy a ťapeme, až nás to pustí. A zase protáhneme zadní sténa. Sedneme si do dřepu, komu to dovolí. Srovnáme hrudník lochtama, roztáhneme kolena a stoupneme si. A to celý zopakujeme dvakrát. Tak jedem. Budu pomalu, už toho nebudu tolik vysvětlat. Dopředu, hop, spažíme. Jedna noha, rotace, druhá noha, kam až vás to pustí, rotace. Bude se to zlepšovat ze stěny, se to jenom trénink. Do kliku. Levá noha, vyrotujem. Super. Druhá, zase rotace. Vrátíme, roztáhneme trošku nožičky, ťapeme zpátky, protáhneme, přitáhneme se ke kolenům a dřep. Zvládneme to ještě jednou, ne? Já vím, že to je možná nuda, pro někoho je to těžší, pro někoho lepší. Klik, lejk sobě, roztáhneme, hop, hop, super, klik zpátky, mějšek, rotace hrudníků. Vyměníme nožičky, rotace, já jsem zapomněla ty ramena, doufám, že jste si toho nevšimli a pojedeme dál. Máme před tréninkem, předtím doplníme tekutiny s obsahem minerálů, vápníku, hořčíku a půjdeme na to. Od tu naší tabátu. Takže máme 8 cviků, 8 rozvojových cviků. První jsou vysoký kolena. Jedna varianta. Kdo nemůže, jede tohle. Jo. Druhý cvik máme angličáky. Výskok, skok do kliku a výskok s plesknutím nebo s rukama nad hlavou. Kdo nemůže, dělá jenom skok na zem, bez kliku a zvedám se. Jo, kdo nemá úplně špatný kolena, tak to zvládne. Další jsou kliky. Námská varianta. Chlapi dělají chlapský 20 vteřin. Je dobrý si to trošku rozložit, protože kdo se urve na začátku, nemusí to jet celou 20. Další cvik máme ruský twist. Nohy jsou položený nebo zvedlý a s rovným hrudníkem jenom takhle přitáčíme s výdechem. Potom tam máme mountain climber, nevím, jestli se takhle říká dobře, nicméně jsme v kliku, 1, 2, 3, 4 a klik. A kdo nemůže opět, 1, jenom si dávám kolínko k loktu, jo? 3, 4 a klik nemusíme dělat. Takže to byl pátý cvik. Šestý cvik jsou rychlý kolena. Co nejrychleji, opět, kdo nemůže, má něco s kolenoma, klidně jenom přešlapujte, i to je dobrý. 20 vteřin. A poslední dva cviky máme námořník, nevím, jak se to řekne správně, nicméně stojím, tady zvedám dole druhou ruku a už ležím, jenom prohodím ruku. Jo, klidně. Má trošku problém, není tak rychlej, pomožte si to rukou. To je jako úplně rychlej, tak nemusí, že se zvedne prostě bez ruky, jo. Ale trvá to díl. A poslední máme vysoký kolena, znamená hop, hop,
Klidně s meziskokem, někdo může jet furt. Opět, kdo nemůže, klidně jenom s meziskokem. Skákejte, co nejvíš. Snažíme se jet 20 vteřin, 10 vteřin pauza. Jdeme na to. 2, 1. Boxerský běh. 20 vteřin. Jedu co nejintenzivnější. Celou 20 budu mít 10 pauzu. Co nejvysoký, nejvyšší kolena. No nemůže, jak jsem ukazovala, klidně aspoň nízký. Jo? 5, 4, 3, 2. Skvělý, máme 10 na vydechání. Připravíme se na další cvik angličáky. Kdo nemůže, dělá bez kliku. Jo, co největší intenzita. 2, 1. Máme 10. Kdo nemůže dělat ženský. No ty, co nejsou v takový kondici. Super. Máme tam kliky. Holky, holčičí, chlapi normální. A jedeme. A už tam jsem, jo? Hop. Hop. Výdech. Pevný záda, pevný břicho. Kdyby to nešlo, nejbrolé v půlce, hop na kolena a jedu. Se nám to krátí, skvělý. Máme ruský twist. Kolena zvedlí nebo nahoře. Obě, kdo nemůže klízrat, nožičky dolů. Máme 10. Jedem. Je to jenom 20 vteřin, jo? Tak pojďme. Super. Máme tam mountain climber. Jsme tam v kliku. Hop, hop, jo? Tak jeden klik a 4x. Hop, 2, 3, 4 a klik. 1, 2, 3, 4 a klik. Nemůže klidně, 1, 2, 3, hlavně se hýbem, jo? A bez kliku, anebo dámskej. A jedem, hop, 2, 3, 4 a dámskej. Super. 6. cvičení. Rychlý kolínka. Stojíme za 5, za 4. Utíká to. A jedeme, hop. Dupeme. No nemůže, aspoň poskoklo, aspoň takhle, jo, ale všichni jedeme, všichni, 10 vteřin. Jedeme, 9, 8, zrychlíme to. Půl, nechám. Super. Poslední 2 cviky, máme tam námořníky. Za 5, stávám se, jo, jenom dolů nahoru, nic to není. Tak, hop, prohodím ruku, co nejrychleji stanu a už si lehám, jo. Snažíme se myslet na ty ruce. To nezda. Ale v tom zapřehu je to složitý. No nevím, že klidně jede pomalejš, jo? Ale snažím se furt fungovat. Skvělý. Poslední. Bude to mít za sebou. Skoky. No může vysoký kolena s meziskokem, bez meziskoku. Jedem, jo? Hop. Hop. A máme 10, no nemůže jenom takhle skáče, jo, co nejvíš. Klidně s proplejma. 5, 4. Super. Hotovo, máme break. Klidně, kdo má timer, pokračuje, anebo si vydechá a ještě to určitě spolu dáme 2x. Tak já, jelikož mám timer, tak jsem si to přes pauzu dala s váma, protože mě takhle leje, a ještě to dáme 2x, ne? OK, zapínám to a za 8 vteřin začínáme. První je boxerský běh a to za 3, za 2, za 1. A pojďme. Vysoký kolena. To opět nemůže. Varianta vám tam běží na obrazovce. 10, jo, zrychlu. Poslední vteřiny. 5. Furt jedu, furt.
Bezva. 8 vteřinek. Pojedem Angličáky. Barbies. Holky klidně ve skliku. Hop. Deset. Pojďte. To nemůže. Jak rychle, o to je rychlejší nahoře, jo? Super. Push-ups, kliky. Holky holčičí, chlapi chlapský. Dechejte, máte na to vteřinu. A jedem. Hop. Výdech. Hop. Spevněný záda, furt. 15, 13. Furt jedu, jo? Desítka, jste v polovině. Když to nejde, hop, hop. Když nemůžou kluci, tak když se jenom nekouká, klidně můžete jít na kolena, jo? Tak. Vydechnu, zbytečně jsem stávala. Máme tam ruský twist, točení, jo, na břicho. A už tam jsem dole. No a nahoře, když to jde, rovný záda. Výdech, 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 výdech. To si odpočinete. Jedu, jedu, 8 vteřinek, kdo nemůže zase. Nohy dolů, ale furt to točím, furt dejchám, jo? 2, 1, super. Mountain climber, to je v tom kliku, kolena k loktům. A jedu. 2, 3, 4, klik. 1, 2, 3, 4, zrychlím, klik. Hop, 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 klik. No zrychlá moc, tak jedu, hop, hop, 3, 4, klidně bez kliku, jo, pokraču, hop, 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 skvělý, pojďte, ještě dáme pár, 3 poslední cviky, rychlý kolena, stoupnu, přešlapuju, anebo jedu co nejrychlejší, jo, chcete spalovat, ne, zrychlím za dupu, sousedi budou rádi, 10. Furt. Furt, jedu, nejdu zrychlejím. Yes. Vstávám, sedám námořník. Nic jiného to není, jenom si lehnu, stoupnu. Ale strašně moc rychle za sebou. Předposlední, jo? A jedu. Hop, přehazuju ruce. Klidně nezvládám s rukama, když se na tu ruce vyvoděte. Prostě si lehnu. Stoupnu, klidně si pomůžu oboma rukama, jo. Jo, žádný problém. Hop. Hop. Hop, to nemůže. Stát pomalejš. A ještě byste si měli stihnout lehnout. Poslední. Vysoký kolena. Skoky. To nemůže. Prostě skoky co nejvíc do výšky, jo. Takhle. Klidně s meziskokem, kdo může. A moc ne. Ale kousneme se, pojďte. A opět nemůžu, aspoň takhle skáču, jakkoliv, jo, každý trénink vás posune o něco dál. Máme minutu, ne, máme. Já jsem myslela, že na vás budu tvářit příjemně, ale po tom tréninku ne, tak možná příště. Máme nějakých 3/4 minuty. Vteřiny tikaj. Dáme si to celý znova, říkám, jak kdo může. Ale snažte se ti 20 vteřin aspoň něco dělat. Aspoň tam v tom být, zkoušet dělat ty cviky. Uvidíte, za 2, za 3 tréninky budete úplně někde jinde. Slibuju. Máme 20, to už je jenom tak jako, že člověk rozhlídne, aby do něčeho nevrazil. A začneme, jo? Máme tam první boxerský běh, co nejdemštějš, co nemůžou, prostě ťapou, vyhazou tu ruce. To je jenom 20 vteřin, jo? Tak a za 3, za 2, za 1 a už tam jsem. Hop. Pohoda, ten první cvik. A po minutě. Super. Jsme v polovině. A začínáme frekvenčně zrychlovat. Jestli jsou tady sportovci, tak to jedou samozřejmě v kuse. 30 bez pauzy. Skvělý. Angličáci. Vyrychnem, už se soustředím na to, co budeme dělat, Angličák, už to umíme. A jedem.
Hop. Klik. Nemusíte pleskat, nejste na Spartanu. Holky jedou, hop. Ale o to rychleji se zpátky, jo? Hop. Hop. A ještě tam se vyjde, super. Uf. Kliky. Holčičí, klučičí, jak to jde. A jedu. Hlavé, pokračujeme páteři, nekoukám někam od sebe. Tady je ta technika. Účast trošku zaostává, snažím se tu jest tak, jak nelíp můžete. Hop. No, se taky propadají záda. 4, 3, 2. Skvělý. Odpočinem si na břichu, začnete mít rádi břicho. A už tam jsem. A my 10 známe nahoře. Výdech, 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 výdech. Točím to, cítím to, jo, v tom břichu. A máme 10. Klidně nohy dolů, ale furt rovný záda, furt se točím, jo. Směr. Super. Mám ten klimber. Je v tom kliku. Koleno k loktu. A pojďme. Hop, 2, 3, 4. A klik. Hop, 2, 3, 4. A klik. A jsme v půlce. Tak jedem tu lehčí variantu. 1, 2, 3, 4. Bez kliku. Nebo s dámským. Jo? Trošku ošulilo, ale nevadí. Vy se těšíte na večeře. Ježiš, jestli jste neobjednali. Pardon. Mám rychlý kolena. Proto říkám, pauza není. Pauza jenom je, co jedem dál, jo? A zrychlím to. Zrychlu. Skvělý. Vstávám, zvedám, předposlední cvik, předposlední 20. Námořní. Tak za 3, za 2, za 1. A už ležím, jo, hop. A zvednu se, hop. A zvednu se. Já tam furt spoty, ruce, já jsem zvykla cítit s činkou. Hop. A nahoru. 9. Stoupnu, zvednu, hop. Hop. A ještě tam mám nějaký 3. Na zvednutí, možná ještě na leh. Poslední. Pak už bude konec. Zaplepám mu, co? Vysoký kolena. Mezi skokem. Máme nějaký 12, jo? Pojďme furt, i kdybyste měli skákat takhle. Všichni. Jo, hop, hop, 3 vteřiny. Nic. Hop. Skvělý. Tak já už mám určitě dost. Jestli jste to jeli i přes reklamu, tak musíte mít taky. A kdo fakt je tady sportovec, tak si to samozřejmě dejte s timerem ještě jednou. My vám tady ukážeme rekapitulaci, co všechno máte jet. Trénujete tím vaše srdíčko a spalujete tuky, což chceme všichni, že jo? Takže vidíme se příště znova. Příště to bude v pondělí. Čekají nás nožičky. Takže do té doby pořádně zregenerujte, budeme určitě zvyšovat dávky, protože vy se budete zlepšovat. Je dobrý, abyste si napříště připravili nějakou plochu, buď gauč, když se nebude někdo z lidí koukat, nebo židli. Když máte nějaký cvičící pomůcky, fajn, třeba super takovýhle teravanly, lubengy, nebo aspoň třeba ručník, budeme to využívat, není to nutnost, ale do budoucna by bylo fajn třeba si něco takového pořídit, aby jsme pořádně procvičili horní polovinu těla, pumpovačka, spíš pro holky, bylo by to super. Těším se na vás v příštím díle, budeme cvičit nohy. Tak ahoj a užijte víkend. Ještě si pojďte zopakovat všechny cviky, co jsme dnes dělali. Boxerský běh, angličáky, kliky, ruský twist, horolezec, rychlá kolena, námořník,
skoky s vysokými koleny.